Firmu Tubes International charakterizuje komplexnost služeb. Jednou z nejsilnějších stránek naší činnosti je výroba a servis průmyslových hadic. Teflonových hadic, kompozitních hadic, kovových hadic a hydraulických hadic. Od termoplastických hadic po specializované hadice pro ultravysoké tlaky. Díky tak široké nabídce nacházejí naše produkty uplatnění v mnoha odvětvích, od potravinářského, stavebního, automobilového a těžebního průmyslu až po zdravotnictví. Náš sortiment však nezahrnuje pouze hadice. Hlavním heslem Tubes International je přece hadice a spojky pro průmysl. Velkou část naší nabídky tvoří také armatury, jak průmyslové, tak i přesné. Na základě specifikací zákazníka navrhneme a vyrobíme koncovky pro průmyslové a hydraulické hadice. Také provádíme ohýbání bezešvých hydraulických trubek o maximální délce až 6 metrů. Tento proces je založen mimo jiné na trojosém souřadnicovém systému a poloautomatickém ovládání, což zajišťuje 100% opakovatelnost ohybu. Naše výrobky jsou vyráběny s nejvyšší péčí o každý detail. Použitím systému Ultra Clean zajišťujeme úplnou čistotu proudícího hydraulického oleje, což zabraňuje poškození komponentů hydrauliky. Vyčištěné hadice chráníme pomocí teplem smršťovacích záslepek, což zaručuje naprostou ochranu před znečištěním. Kromě toho nabízíme také servisní služby. Díky mobilní dílně můžeme své služby poskytovat přímo u zákazníka. Servis hydraulických systémů zahrnuje například opravy hydraulických systémů, výměnu hadic, filtrů a také měření tlaků. Nabízíme také mimo jiné montáž bubnových navijáků, kompenzátorů nebo průmyslových a hydraulických hadic. Škála služeb Tubes International zahrnuje také výrobu a servis hydraulických válců jakékoliv konstrukce. V některých pobočkách navíc provozujeme 24-hodinový servis, kde poskytujeme služby jak v běžné otevírací době, tak mimo ní. To vše proto, abychom co nejrychleji reagovali na vaše potřeby v oblasti hadic a spojek. Tubes International je autorizovaným zástupcem a servisem strojů a zařízení značky FinPower. Nabízíme také záruční a pozáruční opravy armovacích lisů, ořezávaček hadic a pil na řezání hadic. Disponujeme také kontrolovanou čistou zónou, která umožňuje konfekci vysoce parametrizovaných hadic a průmyslových hadic pod kontrolou přesně definovaných parametrů prostředí. Stále rozšiřujeme své obzory a proto jsme nedávno do nabídky zařadili úplnou novinku Best in Place mobilní kontejnerovou dílnu. Je to přenosná dílna, kterou můžeme vybavit potřebnými nástroji a zařízeními, přizpůsobenými vaší profesi. Může také sloužit jako skladovací prostor nebo konzignační sklad. Více informací o našich službách naleznete na našich webových stránkách. Děkujeme za vaši pozornost a zveme vás k navázání kontaktu.